zamazený jako něco, co je ananas nebo to banán. Banán si strč do prdele. Čemu se směješ? Takže čau. Vítejte u dalšího videa. Dnešní video. Ozzy Osbourne, dáš si sem sex? Ne. Dnešní video bude lehce netradiční. Tímhle videem bychom vám chtěli... bychom vám chtěli sdělit jednu docela důležitou věc. Vajtík to skytal do hlavy. Ne, Používáme všichni Viagru. ne, Je tady nový díl Twilight Ságy. to už vůbec ne. To je speciál za 100 odběratelů. Děkujeme vám moc krát. Vedle ty svině. Takový číslo si prostě nedokážu představit na jednom místě. My jo. Co se máte? A je teplo a v kapse máme peníze. Tak už ne. Potom, co jsem nás okrad, jsme se museli zpeněžit videa. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now my whole team fucking here. Started from the bottom, now we're here. Připravili jsme si pro vás pár prankolů. Je náhodné volání za účelem dělání si legraci z lidí. Dělal legraci z lidí. Prank call time. Ať to natáčí Jarema, ale nebo ať vidět ten telefon se dobrý. Dobrý den, tady Jaro z Ostravy. Chcete znát Jara? Zavolejte mi. Počkej, my už si spolu voláme. Jste z Horní Břízy? Jsi debil? Já nebýt debil, já být Jaro. Jste z Horní Břízy nebo ne? Kristýna z Horní Břízy. Co chceš, Jaro? Já nevím, co chci. Co chcete vy? Proč mi voláte? Ne, já volat vám, no to nevadí. Tak To je to debila. nevyjdeme si někam, co? No, tak jo. No tak jo, tak jako já jsem tady z Ostravy, takže pojedu za vámi vlakem. Restaurace Počelíny, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já bych si chtěl objednat nějaký jídlo. No, tak povídejte. No tak, co pak tam máte? Něco, nějaký speciality populární. Salát Počelíny, pizza Počelíny. No, já nevím, na co máte chuť. No něco, co není pučelí. Prosím. Něco, co není pučelíny. Já nevím, na co máte chuť. Jestli na špagety, na pizzu, nevím. Tak to takhle pizzu se špagetou. Takzvanou špagetovou, nasledanou. Pizzeria Pata se rozvat, prosím. Dobrý den, vy teda rozvážíte pizzu, jo? No. No a nerozvážíte i něco jiného, jako taky italský takový jídlo? A já bych si dal možná něco jiného. Co takhle Čínu? A nemohli byste mi, prosím vás, proto prostě zajet? A proč ne? No tak to jste teda milí, tak já si radši budu nakupovat k Číňanům. Dobrý den, já jsem se ztratil na houbách. A našel jsem jen pár lišek a pak jsem se ztratil. Tady Jaroslav z Brna. Říkej něco jako promiňte, Vypadně. Dobrý den, tož můj synek vám volal, že se ztratil a vy s tím nehodláte jako nic řešit? Jak vy si to představujete? Tady otec Jaroslava, který vám před chvilkou volal. No, pan Jaroslav Evženovič. No já jsem u telefonu. Prosím?
Prosím? Tatínku, našel jsem parlišek. No já jsem pan Jaroslav a můj syn se ztratil a volal. Ty debile. To už dobrý je, já jsem se chtěl zeptat, jestli máte teple doma. Teple. Tož jestli nemáte, my bychom vám je dovezli u nás na výšce, tož my to tam pěstujeme. Tož za lacino. Dobrý den, prosím vás, dovolal jsem se do čínské restaurace. Opravdu je to čínská, není to třeba vietnamská nebo opravdu čínská, jo? Opravdu je to čínská restaurace, jo? A máte jídlo? Mohl bych se u vás objednat nějaké jídlo? Ano. A takhle po telefonu. Prosím vás, já jsem se koukal na internetu, že má takový ty různé speciality. Takový ten čínský název, počkejte, já teď si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje. Kung fu to bylo. Máte kung fu? Má. Co? Jestli máte kung fu, se ptal. Prosím vás. Halo? Slyšíme se? Ano. Chtěl jsem se zeptat, jestli máte kung fu. Kung fu, no. Máte? Ano. A z jakých máte mas kung fu? Jaké máte příchutě, jaké máte masa? Já nevím, o čem mluvím. Já vám, promiňte, ale já vám nerozumím, mohl byste trošku víc nahlas? Tak máte nebo nemáte? Nemáme. Nemáte? A máte něco jiného, něco podobného, já nevím, jestli je to přesně ten název, jo? Máte? Ty práce nebo to? No, tam se jestli máte nebo nemáte. A jestli máte něco podobného, já nevím, jestli se to přesně tak říká. Jo, prosím vás, tak máte nějakou směs čínskou nebo něco takového? Já už bych mal opravdu hlad, já bych si něco dal, jo? A vy tady se mnou vůbec nehodláte mluvit, to jste to za čínskou restauraci. Halo? Halo? Mluvíme spolu nebo ne? Cikáni! Maragorová zahrada. Dobrý den, prosím vás, já bych si u vás chtěl objednat nějaké jídlo. Ano, povídejte. No, nějaké kung fu, jsem koukal na stránkách, máte? Kung fu? Ano. Kung pao, ne? Jaký kung fu? Tak kung pao, to je jedno. Moje jsou to hnusí, takže to je. Tak M5, no, kuře kung pao? Ano. Ano. Všechno? A k tomu nějaký dobrý pití. Co máte? Nějaký pití, co máte? Pití to musíte zastavit tady. No to já vím asi, že se pro něj zastavím. Já to jenom chci dobře doobjednat, aby jenom jsem to vyzvedl. No, to máme tady. No tak co máte? Myslíte normálně pití nebo limonády nebo kořálky? Kořálky? No. Jaký kořálky máte? Čínský? Co? Čínský vodka třeba. Čínský vodka? No, máme. To zní dobře, ale jenom ještě možná k tomu něco potom, nějaký zákusek máte? Třeba nějakou buchtu. Buchtu nemáme, ale máme to smažený, jako něco směrné ananas nebo to banán. Banán si strč do prdele. Banán si strč do prdele. Já chci něco jiného.
No, tak já bych si za ananas. Halo, co potřebujete? No jídlo. Teď se to tady objednávám. A co chcete objednávat? No kung pao jsem chtěl. Bude si kumpal, jo? Jo, k tomu jsem chtěl kořálku čínskou. Jasně, a musíte přijít, jo? To No to já vím, to je mi jasný, že? objednávat přes telefon, jo? Já se omlouvám. Proč ne? Musíte přijít, jo? Díky, naschle. Ne, hej. Ještě banán. Díky za shlédnutí videa. Pokud se ti video líbilo, dej like, pokud ne, dej dislike, jenom když si Šírka uzel a vám připojí koment, takže čau. Dělej. Zazářil, co jsi úplně dělal? Dělej. Les. A proč? Já neumím zaskočit Se příště. bojí. Čumak si rozbětla. Když nahoru a udělat Dirty Dance. Tady je věc. Dělej les a to Zhruba na to. je nějakou hezkou věc. Nějakou hezkou věc tam sundej. Pap. To je vejška. Dělej, Griple. Já to šedu, vole. To není ani metr, dělej. No jakož tohle skočí. Dělej, Griple. Jakož tohle fakt Jo, neskočí. dělej, strabe. Jo, zlomil jsem si nohu. A do...